Roberte, já vám mnohokrát děkuju, že jste si udělal čas a že jste souhlasil s tímto rozhovorem. Jak jsem říkal, je to cyklus, kterým se snažíme hlavně lidem, co fotografují anebo co přemýšlí nad fotkou, tak jim umožnit trošku o tom přemýšlet očima fotografů, jako třeba váma. Ale vy jste chviličku předtím, než jsme teď začali natáčet, tak jste řekl, nejlepší rada je neposlouchat nikoho. Týká se to vás a vašeho života? Určitě, jako ne všechno, ale já měl pana učitele, když já začínal, kterým už taky bylo přes 70 a já, když se ptal o radu, tak mi vždy řekl, že nejlepší rada je neposlouchat nikoho, že hlavně ne svý rodiče, učitele, jestli nechcete skončit jak oni, že člověk musí poslouchat svoje srdce a jít za tím. A pak potom, když se to povede, tak se nemusíte děkovat nikomu, a když se to nepovede, tak nemusíte nikoho obvinovat. Takže... Vy jste hovořil o těch ostrých a neostrých fotkách, tak předpokládám, že clona 1.4, to je ta vaše nejoblíbenější. Já mám, když fotím pro sebe, tak mám pořád vždy stejný čas, stejné ISO, stejnou clonu, abych měl stejnou fotku. Fakt máte stejné nastavení. Ano. Takže vy si vybíráte světlo, ve kterém budete fotit, místo toho, abyste si jakkoliv sahal do nastavení fotoaparátu. Já pořád mám víc světla, než potřebuju, takže já mám 3 ND filtry šedé, které uberu světlo. Jo? Jeden filtr ubere 2 clony, mám 2 filtry, co jsou 4 clony, a ještě mám filtr, který má 4 clony, takže kdybych svítil, jak nebi, dám 4 filtry a uber mi 8 clon a jsem na 1.4. Mm-hmm. ISO máte nastavené tak, abyste měl větší zrno? Chcete mít to zrno? Máte rád? Zrno důležitý, že kde je kde. Jo, že vždy vypadá lepší, když je zrno u reportáži nebo street foto nebo válečná fotka. Jo? Když přidáte zrno, hned to vypadá, že umřelo 1000 lidí víc. Ale by byl vymydlený jak avatar, tak každý by chtěl jít do války. Jo? Ono pak to vypadá krásně, ale lidi dnes furt jedou a už ani neříkají zrno, řeknu, že je šum. Já vyfotit šampanský bez šumu, to by byl průsep. To by byla limonáda, ne šampanský. Lebo by bylo zrno použít někde, kde to nepatří, že nevím, máte reklamu na nějaký krém za 3000, co vám má odebrat všechny pory, co jste vymačkali, když vám bylo 15. No a tam bych dal zrno, no tak mě pošlu do háje, protože že není, to zadání není to. Takže záleží kde. Vaše ohnisková vzdálenost nejoblíbenější? Já když fotím portréty, tak jsem vždy asi 1,5 metru od člověka, protože je to 1.4. Ono když dělal... Kodak říká, když dělali první objektiv, tak jo, na těch 35 mm, že to bylo ten nejtěžší úkol, aby to, co člověk vidí, Tatry, Matry, Fatry, aby všechno dohromady, by to mohl dát na 35 mm, a když to zvětší, aby to vypadalo tak, jak to bylo. Takže to je ten základní objektiv. První, co vzniklo, nejlevnější objektiv, jo, za 3000 si můžete koupit 50 minut, co můžete, tenhle objektiv. Mám i různý, ale vrátil jsem, jo, že šťastný jsou ty lidi, kteří to nemusí měnit, jak byl pan Latyk. On furt fotil s jedným objektivem. Jo, já to měl furt, když jsem viděl někoho jiného a měl hezčí fotku, tak jsem se ptal, na co fotí a co používá. Koupil jsem tamto. Kolem 40 jsem to hodně zamotal, že jsem měl spoustu foťáků a spoustu blesků a spoustu stojanů a odrazových desek. Pak se potřeba spoustu kufrů a spoustu asistentů, aby jsem to odmotal a skončil, jak jsem začal. Když jsme tady právě seděli s paní Kronerovou a dopili jste kávu, tak vy jste tamhle spustil pozadí a najednou se tenhle ten pokoj změnil v ateliér a nesvítil jste. Já nesvítím. Tím pádem, ale to jste si ten byt musel vybrat tak, aby vám opravdu to tak bylo? Povyprávějte mi, jak jste si vybíral byt v Praze. No, já hledal byt a jsem věděl, že potřebuju mít okna na severnou stranu, co jsem nenašel, protože tohle je na jižnou.
Ale vždy mám hodně světla a když by a to slunce pořád svítí vejš, než by svítil takhle přímo, že já nemusím mít stín a když je stín, tak fotím bez stínu, aby nebyl stín. A nebo mám bílý, tyhle rolety si stáhnu a stejně prepouští světlo, ale vždy je to spíš jako to odrazové světlo, než by svítilo přímo. Takže představu si, že sem, když do tohoto pokoje přijde žena, tak hodnotí dekorace. Když sem přijde chlap, tak nevím, jestli hodnotí přístupnost, ale když sem přijde fotograf, tak najednou si řekne, aha, jasně, difuzní závěsy, aby se nám rozptýlilo světlo, hele, pozadí, vzdálenost a začne to tady okamžitě číst, že tenhle ten obývák je fotografickým ateliérem. Tady nic není náhoda. Je to tak? No, já nevím. Asi jo, že věci, které mám, byly buď sfocení a zůstaly, nebo lidi mi dali dárky, já to nemůžu vyhodit, ale jo, že protože já nemám studio, tím, že každý to focení pro zákazníka potřebuje jiné studio. Mm-hmm. No, když fotíte 20 lidí, by tady nevešli. Ale jsou lidi, kteří jsou soukromní a chtějí jenom portrét, nebo jak jsme fotili paní Kronerovou, že jeden člověk se zmestí, ale pět už ne. A tak. A to bylo jako natrénovat klienty, bylo těžké, protože asi za socialismu všichni fotografové museli mít studia, protože vím, že první byl modný časopis a mě volali a teď nevím, jestli chtěli mě nebo studio. A říkám, no a vy máte studio? Já říkám, nemáte. A jakže nemáte studio? Že já fotím všichni mý kluky v posteli. Já nepotřebuji studio. Vy máte módní časopis, vy máte 300 stran. Vy potřebujete studio. A pane Vano, vy jste taky moudrý. Jo, ale teď už to takhle je, že ty firmy mají svoje studia a pak se fotí u nich. Máte rád ještě Polaroid? Fotíte ještě Polaroidem? Jo, ještě mám 5 krabic Polaroidů. Oni jsou 2 roky prošli, teď jsme fotili Polaroidem. Jsem říkal na to vánoční číslo. Ono jak zkrachnul Polaroid, tak jsem byl nervózní, že nebude, ale ani nevím, jestli to je kvůli marketingu. Připadá mi to aj se všema. Jo, že první odešla Agfa, pak odešel Kodak, pak odešel Polaroid, pak všechno odešlo, teď se všechno vrací, ale jinak, jo, že já nevím, Kodak koupili Spielberg, Scorsese, Tarantino, aby mohli dál točit na film. Polaroid černobílý koupili Holanděni, barevný koupili Fuji a zase je nový Polaroid, jo, to v Americe to dělají s tyčinkama na Mars, jo, že vždy je Mars, teď celá Amerika miluje Mars a pak, když už to hodně milujou, tak vemu z krámu Mars na 3 měsíce, všichni šílí, běhají k psychiatrovi, každý z toho vydělá a pak v září vyjde nový obal, že New Mars, je to teď 2x tolik. Takže znovu je Polaroid, jo, a když můžu, tak fotím na Polaroid. Pouštíte se ještě do nějakých chemických pokusů s tradičním fotografickým postupem, s citlivostí starých materiálů a podobně, nebo to už je pro vás uzavřená kapitola? Ne, já dělám všechno ručně, moje fotky, neexperimentuju, protože jsem experimentoval. Jsem se doexperimentoval a teď jako po 70 nezačnu novou věc. Já dělám ty fotky v platině, co jsem mám zmáklý, pak si... Jo, ale to zmáklý to trvalo i 5 let, protože recept, já neuvědomil, že recept byl lehký a že jsem tomu rozuměl, že já nejsem chemik. V tom receptu bylo, že naneste platinu na papír, dajte na to negativ, exponujte na slunci 5 minut. No tak jsem si myslel, že to všichni jako umíme, protože tam nebylo nic žádný, že soli, železa a takový to. A jenom, že tu nevěděl, já myslel, že tu platinu, že tady pojedu na Vinohradsku, tam je klenotnictví, že pan Semele pár náušnic svý manželky a že budu mít tu platinu. Jenomže pan řekl, že ta platina jako komerčně vy nemůžete koupit, že ta zanikla
první světové válce, když Angličani vymysleli, já nevím, katalyzátor do výbušnin. Takže je jedno místo v Americe, Santa Fe, kde jsou schválený, že můžu prodávat, jo, ale chci vaši občanku nebo pás nebo všechny informace, aby jsem tady nebouchnul věží nebo já nevím co. Pak průser byl papír, jo, že jsem šel koupit papír, jenomže dneska papír není papír. Jo. Když se mě pán ptal, že mi to nevyšlo, někdo, kdo je chemik, si říkal, na jak, no a na jaký papír jste to mazal? Já říkal, no, na ten nejdrahší papír. A říkal, ale to nejde o ceně. To je, z čeho je ten papír. Jo? A to už na papíru není napsáno. Je napsáno na máslo, že je z Polska, ale odkud je papír, to už nikdo neví. Tak tam jsem přinesl ten papír a pán si s tím tam dělal nějaký pokusy. A říká, ale tohle tady není žádný papír. To je kyselina, plast a škrob. Papír je 100% bavlna. Protože tvůj recept je z 1850. Tak oni nemohli vědět, jaký papír bude mít. Já hledal papír, jo, trval na věky a pán řekl, že v Losinách je papír. Jo, a to je tady před nosem. Jo, tak jsem šel do Losin, tak jsem to vyšlo. Teď exponujte na slunci, jo, to asi pán, co to psal, asi bydlel někde na rovníku, že tam furt svítilo. Přišlo počasí, jak dneska, a nebylo slunce, nebo přišel mrak. Jo, a teď je, tam to už nebylo napsáno, že kolik za mraků a kolik na slunci. Mi někdo řekl, musím si koupit UV světla, že to bude jako to slunce, no a pak, když jsem to dal dohromady, pak už to jde rychle, jenom ten proces zjistit, kolik minut a tam, a super, že je počítač, protože já můžu stáhnout všechny moje negativy, dám krivku, upravím je přesně tak, a kontrast, jasno to, a pak všichni fotky jsou 6 minut. Platinum Collection vaše obletěla celý svět. Cestuje pořád ještě? Míň je jednou za rok, jo, někdo chce, protože byla nová kolekce Memories a teď je do toho Memories. A už když to stíchne, tak musím dělat něco nového. Já vám mnohokrát děkuju za povídání a vidím, že už tu cigaretu máte nechystanou, tak já vás nechám, abyste si zapálili. Děkuju mnohokrát. Díky moc krát. Díky moc, děkuju. Já si myslím, že ostré je něco těžkého, to je to nejlepší. Mám slunu 22, mám to ostrý od Pindur až po Mars. Ani se nemusím koukat do fučáku.